Matěj, dneska jste sice prohráli, ale postupujete do semifinále. Který z těch pocitů, ten smutek nebo ta radost je aktuálně silnější? A tak řekl bych, že asi ta radost toho postupu do semifinále, samozřejmě jsme za to rádi, ale musíme být nohama na zemi a tohle se nesmí opakovat. To, co jsme předváděli tady dvě třetiny, tak tohle se opravdu v tom semifinále utkání nesmí opakovat, protože jsme prohrávali 4-0 a měli jsme na mále. A tak čemu to přičítáte? A zřejmě špatnému přístupu, myslím si, že každý tam z našeho týmu nenechal asi všechno a nebyli jsme koncentrováni 100%, takže připisuju to asi tomu. Dalo se s tím pak během zápasu něco dělat, respektive co jste se s tím snažili dělat, nějak zastavit takovou tu lavinu, která se na vás valila? No, zřejmě bych řekl, že po té druhé třetině jsme se prostě v té kabině uklidnili, řekli jsme si k tomu něco a nabudili jsme se na tu třetí třetinu, řekli jsme, že tam necháme všechno a díky bohu jsme to udrželi. Teď za stavu 0-4 chytil Kuba Milota gol, tak byl to možná ten klíčový okamžik toho všeho? Je to samozřejmě možné, jako kdyby jsme dostali toho góla, tak to mohlo být všechno úplně jinak, takže určitě to klíčový moment byl. V jaké chvíli to z vás spadlo? Byl to už ten první gól Jakuba Fibigra, protože pak jste věděli, že byste museli dostat 3 góly, abyste nepostoupili? A my jsme se snažili hrát dál, pořád jakoby nespadlo to z nás po tom gólu. Snažili jsme se prostě hrát dále a hrát nejlíp, jak umíme do konce zápasu. Vy jste pak přispěli tou přeslovkou 5-3. Jak jste s tím spokojení? Protože tady řekl bych, že ukazujete hodně světlé, ale i nějaké temnější okamžiky jako dneska v té první třetině. Jo, tak samozřejmě někdy se to povede, někdy ne, takže jsme za to rádi, a i já jsem za to rád, že se nám teďka v té třetí třetině povedlo tu přeslovku využít, ale musíme to potrénovat zítra a připravit se na to semifinálové utkání, aby jsme nějaké ty přeslovky zase využili. Spoluhráči už včera říkali, že chytali křeče, takže asi i proto je tady ten den volna teďka strašně důležitý, protože v součtu s tím Švýcarskem už je toho asi hodně. Jo, tak už toho je hodně, bylo tam několik zápasů po sobě jdoucích, takže určitě toho každý máme plné zuby, takže zítra zregenerujeme a připravíme se pořádně na to semifinálové utkání. Začínáte už myslet na ty Finy, nějaké vaše třeba první myšlenky, když jste se dozvěděli, že dostanete právě je? Ne, připravíme se na to zítra, prostě teďka zregenerujeme, pořádně se vyběháme, odpočineme a začneme se na ně soustředit zítra.